Jak poznám, jestli je webová aplikace dobře navržena? Ahoj, já jsem Lukáš Pilka, šéf designu v Blueghostu a mám pro vás tip, jak na to. Nejdříve ze všeho je potřeba si stanovit cíle. Dobře vědět, proč danou aplikaci vůbec děláme a co si od ní slibujeme. A to bychom měli znát hned na začátku. Obecně jde cíle rozdělit do dvou pohledů. První perspektiva je z perspektivy uživatele, tedy co si od toho uživatelé slibujou, když na ten daný web nebo aplikaci vstupujou, co tam vlastně chtějí, že si tam chtějí koupit košily nebo že si tam chtějí objednat lístky do kina nebo do divadla. Druhá perspektiva, která je zajímavější pro vás jako zadavatele, jsou biznisové cíle. Co vlastně vaše firma, vaše společnost od té aplikace očekává, k jaký biznisové záležitosti by jim měla pomoct. V oblasti digitálního marketingu jdou tyhle ty biznisové cíle rozdělit do 4 základních skupin a dá se říct, že obvykle cíl webové aplikace do jedné z těchto skupin zapadá. První skupinou je poskytovat službu online. To znamená, že uživatelé na daný web chodí proto, aby se na něj podívali, aby si tam třeba přečetli zprávy, když se jedná o zpravodajský web, nebo aby se tam podívali na video, když se jedná o streamovací službu, nebo třeba aby se tam vyřídili svoje platby, když se jedná o internetové bankovnictví. Další skupinou, co se týká cílů, je prodávat online. To je typický cíl pro jakýkoliv e-commerce aplikace nebo pro jakýkoliv e-shopy. Další část představují poptávky nebo lídy, což je typický cíl pro různé B2B aplikace nebo B2B weby. A nakonec máme tady povědomí o značce, což je úkol pro weby, které jsou spojené s většinou s nějakou reklamní kampaní. A ideální cíle pro webovou aplikaci jsou takové, kde se propojují cíle biznisové a cíle uživatelů do jednoho. Při posuzování designu aplikace se přitom ptáme na otázky, které s těmito cíly souvisí. Tedy z pohledu uživatele, který si bude chtít koupit košily, mě zajímá, jestli tam má všechny potřebné prvky k tomu, aby mohl projít svojí uživatelskou trasou, jestli mu tam něco nepřekáží nebo jestli mu tam naopak něco nechybí. A hlavně, jestli ho design aplikace vede přímo k cíli, který na tom daném webu chce splnit. Z pohledu biznisu mě zase bude zajímat, jestli ta aplikace navádí uživatele k tomu biznisovému cíli, který jsem si pro ní stanovil. A zase, jestli tam není něco navíc, jestli mi tam naopak něco nechybí a jestli to je mým biznisovým cílům nápomocný. Při posuzování designu aplikace ale není dobré spoléhat jen na svůj vlastní úsudek, případně na úsudek designera, ale je důležité vzít do hry také skutečné uživatele, zeptat se jich na jejich názor, anebo ideálně otestovat aplikaci s nimi, jak ji budou používat. Uživatelskému testování se ale budeme věnovat v samostatném videu, a tak teďko si jenom řekněme, že jej lze provést prakticky v jakékoliv fázi designerského procesu. A to klidně úplně na začátku, kdy nemám v ruce nic víc než popsanou ideu, případně skicu, ale samozřejmě i v pozdějších fázích, kdy už mám prototyp nebo dokonce celou naprogramovanou aplikaci. Funkcionalisté kdysi říkali, že co je funkční, to je i krásné. To platí i při designu webů a aplikací, ale nejde si úplně ztotožňovat funkčnost jenom s technickou funkcionalitou. Obecně jde říct, že dobře fungující web se zakládá na několika úrovních. V první úrovni jsou to právě ty technické funkce, tedy čistá technická možnost dosáhnout toho, co si od dané aplikace slibuju, jaké cíle tam chci splnit. Na vyšší úrovni tady jde o nějakou spolehlivost, tedy o to, jestli to funguje docela dobře na všech možných typech zařízení, jestli se to nenačítá příliš dlouho a tak podobně.
O stupínek vejš je potom dobrá použitelnost. Tedy jestli mi design a uživatelské rozhraní jde tak nějak na ruku, jestli mi pomáhá s vyplňováním formulářů, jestli moje cesta k cíli nevede příliš dlouho, jestli tam není příliš velký množství kroků a tak podobně. A nakonec v té nejvyšší vrstvě jsou emoce. Tedy jestli vizuální komunikace a estetika celé aplikace komunikuje to, co je v souladu s tím, k čemu je aplikace určená. Asi si dovedeme představit, že design módního obchodu, kde si budu kupovat košile, a design internetového bankovnictví by měl po vizuální stránce vypadat tak nějak jinak. Nejde jenom o soulad s vizuálním stylem daného oboru, ale samozřejmě i o soulad s vizuální identitou vaší společnosti. Tak, a to je můj poslední tip v tomhle videu a teď si to pojďme ještě všechno shrnout. Tedy, abyste mohli poznat, jestli je webová aplikace dobře navržena, musíte znát cíle uživatelů. Samozřejmě musíte znát také vaše biznisové cíle. Musíte vtáhnout do hry skutečné uživatele a dělat s nimi uživatelské testování. Ale nesmíte se zajímat jenom o technickou funkcionalitu, ale musíte dávat pozornost i směrem k použitelnosti, spolehlivosti a emocím. Tak, to byl můj tip, jak poznat, jestli je webová aplikace dobře navržena. Pokud hledáte nějaké další tipy ohledně vývoje webů a aplikací, zkuste se podívat na tips.blugos.cz. A pokud narazíte na nějaké další problémy, co se webových aplikací týká, nebojte se nás zeptat.